Ty co to lidi, tady Martin, a dneska si zahrajeme Hobota Live. Včera jsem to chtěl natočit, ale zjistil jsem, že jedno tlačítko vám vypne celý nahrávání. Tak jsem se doslova vyloup z klávesnice. Takže jako ono nedá dát zpátky, ale jsem se dal pryč. Aby se to čistě náhodou nevyplo. Takže už vím nějak tak, co tu mám dělat. Musíme jít za masterem. Tady si s tím rychle promluvíme. Co pěš dobrýho, jo, ten nám dá, že máme donést, takže se blíží se zima. Pokec. Zajímavé, prohlédnout si zbraň, a obchodovat, má tu něco zajímavého, nemám na nic prachy. Los, zeškrábneme se. Uděláme takový speedrun, protože za včerejšek jsem stihl extrémně moc, tak ale musel jsem to smazat, protože jsem nenatáčel, takže to chci takhle pro speedrunovat. Jo, vezmeme si izolačku, teď půjdeme za Draxem a Festrem. Určitě se jmenoval Fester, takže nevím. Vezmeme si ještě tady tohle, to je hřebík a lepidlo, easy. Ne, ale, pane bože. Půjdeme promluvit s tím Festrem, ano, yes. Jo, máme dnes určitě kýtu syrovou. Půjdeme zpátky. Jak budeme vydělávat? To jsem přemýšlel. Já jsem rozbitou konvici, let's go, a antibiotika. Přemýšlel jsem, jak já budu vydělat. A rozhodl, že budu vydělávat tím, že budu krást a žebrat. To je za mě nejlepší jako způsob, jak to. A taky se v minulém radu objevil extrémně dobrý shop, který za 10 litrů je tam extrémně dobrá bunda, která ti dá určitě 20 charisma a 30 pro maznutí a pro to. Takže to je, tahle série neskončí, dokud nezískáme tu bundu. Mohl bych, nemáš dostatek odhodlání a tak nic. Mohl bych to jakože rozpačit už. Ano, takhle. Wow, jsem bez jak z toho letáka, let's go. Tohletní papír. Hele, má to vůbec nějaký využití, protože mám, že na policajtech ti se berou všechny věci. A to a jako na veřejných hazlech, jako to, když se tam zaplatí, tak to nejde. Tam vám to dá automaticky. Takže k čemu je tento leták? To mě zajímalo. Jo, Drax, tady si s ním rychle promluvíme, jo, taky typek, jo, tak, on nám dá teď provize, yes, Pokec, plišák, říkáš, nějaký Borisový seženem, kolacek mu nestačí, jako každému normální, ok, takže mám dnes plišák obchodovat. Já nic nemám. Tady je, ale tady se mnou ještě nebudu mluvit. Obci. Minimálně včera se mnou ještě nemluvil. Nevím, co mám všechno dnes, jestli mám dnes ještě sleva, jo. Festrová šlicha, to mám mít kuchařem, bivák, jo, to mám udělat a 4nohý přítel, pokud chceš získat 4nohý přítel, měl by se dostat ve slimu u cigánu. Ne, díky. Nechci psát zatím, takže budu se muset lidi starat nejspíš. Teď musíme začít vydělávat jakože žebrat a hlavně musíme jít za hotelem. Na úřad práce to není špatný nápad. Musíme si co nejrychleji koupit takovou věc za 300. Což nám dá charisma, ale fakt jako hodně velký. A teď se mnou nikdo nebude mluvit, ani policajt? Jaj. To mají ve slovo jako pomáhat chránit. Jdeme. Dávej. Proč se mnou nikdo nechce mluvit? Však ani nesmrdí, když jsem opilej. Tak proč ne? Vezme si 4 koruny, a jo, to bylo fakt 4 koruny. Jo, takže teď se musíme rozklat. A na tohle králíci nevím, co to je. Můžu vidět zboží, na to můžu spát, tak to si potřebuji koupit. Protože instantně potřebuji něco na spaní, protože energie je tu problém, pokud ji získáme.
Když jsem dostal znovu 4 koruny z toho automatu. Let's go. Ne. Do prdele. Tak ty nezeřeš, kamaráde. Jo, a minulém díle, nebo jako, ne, ale minulém rádu se mi podařilo získat od jednoho capka 90 korun. Takže je to možné získat možná i 100. Nevím. My teď musíme na úřad práce. Tak jsem měl buď výkopové práce, nebo zametače. Jiné práce jsem ještě neměl, mám pocit. A protože mi ještě nabízeli call centrum, ale to jsem neudělal. To jsem nevzal. To jsem zjistil, že nenatač. Jo, nějaká výkopové práce. Byla by nějaká uklid ulice, nebyla by ještě nějaká, ne, momentálně ne. Jo. Takže my teď musíme uklidit a kopáč. Zametač to je, počkejte. Budu po cestě žebrat, protože to je tady nejlepší. Zamet, počkej, kde mám zametat? Nezajímá nikoho. Jdu správně? Jo, počkej, budu ukázat, že mám jít tímhle směrem. Je to tady něco, jak bych to tady mohl uklízet. Se bojím, jestli mě to někdo nepomodá. Kámo, že mě tu někdy někdo pomodá, vole. Tohle máme uklízet, aha. Co? Počkej, co je? Kurva, to vypadá... Nikdo řekl, že vypadá jako, že jsem chudej. A proto mě nechal, aha. Jenom já okrač o litr, teda co? To je takový divný, jakože vyrovnání. Jednou. Takže pozbíráme tady tohle. A teď bychom, počkejte, potřebujeme ještě ten slivaný alkohol, že? Jaká šance? To do toho šáhnu ještě 2. Nezdat, a na to ne... Žebrat? Krás? Se vezmu čepičku, to nám dá 5 charisma. Možná jestli si ještě energiček. To je na energie, dobré. Protože ty výkopové práce vám berou energie. Kšutovka, máme charisma. Tak to je dobrý, jako máme charisma posílený. Ne? Nebyl v trámě. Co ten by mi dal ještě zatknout. Žebrat? 25 korun. Let's go. Ne, lehně. Ale kde to máte vás zametat? Já to nic nevím. Dory. Čau, jak se vede? Chceš něco? Ale jo, proč ne? Jedno Aha, on je prostě dealer. Pardon, on je prostě dealer. Tady na náměstí. Právě tu prošel přes svůj policie, nechci kecat. Ale kmaje, už bychom potřebovali nějak vydělat, protože uklid, já tu nevidím ten nepořádek, jakože. Vybíráme ty habač. Žebrat? Krás? A tak nic, škoda. A kde já to mám uklízet teda? Protože ty nevidím reálně žádný bordel. Zametač. Jo, 7 z 10. Jo, trgě, ne? Je na druhé straně? Není. Dále si ještě jeden. Jo, a tu je hodně. Jeden. A ty nepoužitelné harapurní pak můžeme použít na podpal. Takže není to úplně Aha. Tak nic. Tak to jsem nepotřeboval vědět, že to je. Už jenom, ale jestli to chci vzít. Tak, už jenom 4. Já jsem přemýšlel. Chvíli. My ještě potřebujeme ten slevaný drink, ne, to je slevaný alkohol. Teď tu šlapnu do yes. Odpadní potravina, to nepotřebuju, to se nejí, protože to dělá akorát otravu. Jak? Jo, a to je další. Už je hotové. To je další. Co? Už je tolik toho? Už to je hotové. Další. Dej tu zbytek. A to bude zase slev. Yes. Co je tady? Já i tady tohle, tak tu prodáváme ty vratné lahve. Ještě uděláme ten práci kopače teda. Já, žebrat, krás, tak nic. A zlodě bude mít jako, už se blížíme ke 2. Jo, tady si chci udělat bare.
tady to vypadá jako skvělé místo na barák. Tak si tu půjdeme. 4, 2. Postavíme si to takhle, protože tohle nedělá nic, tady se nemůžete ani sednout na to. Tak. Bum. Ne, trochu to poupravíme. Tak. Budeme ještě za tím Polerechtem. Ano, ty se ještě zeptě, jak se jmenuje. Jo, ten nám dá uklid před hotelem. A rovnou tam půjdeme dělat i ty kopové práce, které jsou extrémně zdlouhavé. Protože ono vám to pokaždé dá nahoru, takže vy musíte dát dolů. Žebrat, krást. Hej, proč někdo chce být okraden? Jo, minule jsme našli Furgrima, který nás naučí krást, takže za ním musíme jít. Ten nám dá ten krumpáč. A tak jdeme těžit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, počkej, já to udělám strany. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Máme to freestovka. Vrátíme to. A nebudeme si dřepat a natáčím vůbec. Ještě, počkejte, je to skot, jo, v pohodě. Půjdeme, ještě zatím, ještě bychom to tady uklidili za mě, my musíme jít pak ještě pro zeleninu, ale tam přesně už nevím, kde je. Se pak budu muset podívat na mapě. A asi si našetřím jako na tu lepší mapu, protože dívejte na tu mapu. To je prostě malování 5letého děcka na městí. Někde na koleni. My zatím potřebujeme to třeba nepoužitý kav. Ne. Hele, už bychom potřebovali ty slevané drink. Ne, jo, slevaný drink nebo slevaný alkohol nepotřebujeme, to už máme. Kde je ten bordel ještě? Jo, tady. Máte čas. Tady je bordel. Tady a ještě jeden. Já to nemůžu uklidit. To není bordel, jakože. Tohle můžu uklidit. A to už můžu. Hej, co to bylo? Proč to nemohu uklidit? Půjdeme na práce, tam dostaneme 200. Jo, tak. Jo, teď máme jít proti brambory. Tak jdeme proti brambory. Jdi pryč. Yes. Žebrat? On mi dal antidepre... Wow, vypadá, že jsem v depresích. Aha, díky. Pojď, dej mi korunku. Ale oni nám můžou dát ty věci, takže když bude moc žebrat, tak nám můžou dát třeba jakože klíč od bytu. No ale reálně, napište do komentářů, mě by to fakt zajímalo. Jestli jak se to jmenuje, jestli tu můžeme získat byt, že už nebudeme bezdomovce, že už reálně bude mít barák. To by mě třeba zajímalo. Jsem omylem otevřel kontejner, než bych promluvil s cápkem. Kurde. A počkej, kde jsou ty Kámo, já mám štěstí jak skrdela, já jsem zrovna u toho vystoupil. Ne, díky, dobrý. Jo, brambory, ne, jsou malou něco koupil zapade, to radši ne. Žebrat, krást. To se dá prodat. Nebo, ne, šminky se dá líp prodat. Protože to je 30 korun, že? A tam to bylo 15. Tu kradení se potřeba vymaxovat. Protože jestli takhle budeme častokrát šminky za 30 krát 10, když to máme 10 krát, tak to máme 300, když to máme 100 krát, tak to máme 3000 a máme hodně peněz. Plus ještě žebrání, to Jesus. Ale musíme se ještě vymaxovat kšeftaření.
žebrat, krást, obchodovat, krást. Tak nic. Ne, já teď budu muset dělat sabotáž, ale ta krysa stojí pade, že? Tak. Jo, teď se zeptáme, že jo, moc tu lidi nechodí. Jo, takže máme jí teď nabídnout kšeft, ne. Můžu vidět, co máš za zboží. Koupíme si to a půjdeme na ten úřad práce, půjdeme obchodovat, krást, půjdeme si vyzvednout prachy, pak půjdeme koupit krysu. Co to je? Hubusák. Kuráž, jestli to můžu Aha, zajímavé, tak možná už vím, na co jsou ty tohaťáky. Na policajty asi ještě nepotřebuju. Ne. Vošklivej, tak dobrý. Nemusíte mě hejtovat. Vyzvednou prachy, vyzvednou výplatu, to jsou free 2. Máte nějakou brigádu, čištění kanalizace, co to je? To jsem nikdy neměl. To je kde? Čištění kanálu, to je tam a jo, zádu. Se bojím, že se mu to zašpíní, já se radši sudám svoji čepici na charisma. Nezajímá, dobrý. Tak půjdeme. Ještě musíme koupit tu mrtvou krysu, protože to nám dá to nám dá sabotáž a nevím, sabotáž a prachy. Doufám. Nevím. Jsem to minulé nedokončil včera. A to bylo všechno, co jsem dělal. Udělal jsem si postel a šel jsem končit. Takže dneska vlastně to speedrunujeme a máme už postel. Takže máme postel, můžeme se vyspat. Jdeme udělat práci, ne, jdeme nejprve promluvit s tímhle. Ohledně kvalitních, jo, počkej, jo, teď mu řeknu, že jsme bezdomové, co dám na prachy, jo, žádný strach. Teď máme, jo, zales a teď my máme nalézt ne, počkej, co jsme to měli nalézt, jo, vím, my jsme měli najít prsten, jo, musíme ho najít, protože jinak jsme našli steak, jo, prsten, čistě teoreticky, já ho ještě vracet nebudu. Co kdybych toho capka, jakože, co kdybych to prodal, vadilo by to jako někomu kromě jeho, střel to. No jo, je to máme úkol na to, lol. No ale já to chci fakt zkusit, jestli to jde. Ještě bych to fakt mohl jako střelit. Nemohl bych. Protože nepadej. Nemohl bych jakože, protože zajímavé, pokud to bude pod 300, tak neberu, ale pokud to bude na 300, tak berem, že? Ne, nezalíze, jo, pojď. Snaž nahoru a na to stavat, žebrat. Já ještě půjdu koupit tu krysu, no, protože to bylo u toho baráku, jako zatím, jak jsou ty bezděláci. No, ale mám 400, to už není málo. Si půjdeme ještě koupit na to charisma. Už já mám pocit, že je šance, že si to můžu udělat. Počkejte, si dám, počkejte co, lávové pivo a banané co? Na odhodlání 2. Mám pocit, že hej, mrtvé zvíře, počkejte. Můj důvěra mohlo, co kdybych ho prostě koupil, náhodou tu mám jednu. No tak, já se co kdybych ho prostě koupil? Ne, tak já ho koupím za 100, hej, do krdele. Co to jsem mohl být free zapadé. Tu klikáčku se musím naučit. Jo, žebrat, krást. 23 korun, let's go. Teď, žebrat, krást. Počkat. Já ten prsten prodám za, ne, já ho nebudu prodávat, pokud to nebude po 300. Ale já vím, že to má nejspíš nějaký mytik, ale já, nejspíš to má nějaký mytik, že mě najednou odmít leba. Půjdeme za tím Anatoly, jdeme ten prsten, uděláme tu práci s tím, ale půjdeme se podívat na nějaký oblečení, protože už jsme potřebovali. Brigáda, jo, tak teď musíme záhnout, ale nemluví se mnou tak málo lidí, už se mnou aspoň smíšené zboží. To má 3 kg, koněk. Aha, tak tu půjdeme někdy jindy.
mapu, tu bych chtěl, ale teď si ji nebudu kupovat. Protože teď jdu čistit ty odpadní roule. Jo, tak jenom rovně tam a já nevím, kudy vlastně tam jako mám vejít. Měla tady s někým promluvit. Jak dejte si odchod? A jak se mám dostat jakože na... Ono je to? Přímo... Tadyk? Ono mi to říká, že to je přímo tadyk. Ale já tu nic nevidím. Já být třeba někde tadyk? Dolů? Ne. Tak jak to mám dělat? Ne, reálně tu není šanci to udělat, protože... nemůžu ani říct. Tak tu brigádu musíme pozastavit. Já si podívám na YouTube, jak to udělat. Tak půjdeme zadívat na tohle. Žebrát a krát. Já jsem omylem jsem idiot. Tak, hej. Proč se mnou reálně nikdo nechce mluvit? Si budu koupit to lepší oblečení, protože to půjde. Oni pak se mnou začnou mluvit. Pryč. Ne, zelinář ne, tebe nechci. Tady, tohle. A tak a začnou se mnou víc lidí mluvit. Si, ano, tady tohle. Bum, minus 300, sice, ale máme charisma. Máme tu tašku, ne? My si to můžeme dát 3 tašky. Tak si dáme, jsme byli totiž přijetí žení. Ale už se mnou mluví víc lidí, za mě. Jako, nevyzkoušel jsem, kolik je tak ho krady, no. A já si kryt. Jo. Krásný. Merkurky! Sice... Asi mak... To nestihnu. Co to je? To je... Barák? Hej, to nechci. To se vykrádá, až budeš mít něco loupeš. A já to teď nechci, protože... Oni mě můžou chtít a půjdu doma, se budu v krnemu, nebudu mít morálku. To asi nic není. Gromová kavárna. Že bych si jako... Tu je flygun? Co? Počkej, co? To jsem nevěděl. Aha. Oni ho tu přidali, jo. Hezky. Potřebujeme tento prsten. Dobře. Chci víc. Do prdele. Za 500. Pamatujte prst. Sorry, jako. Další informace, jo. Můžu vidět zboží. Sice jsme Capkovi pomohli, jako říct, počkej. Není tu něco charisma 15. Ale jako, hej, teď máme charisma též 15. Máme prsten za kolik? Kolik vlastně? Za 500 sabotáž Krysa. Nepřijete si něco počkat, to je tak. No jo, ale moc živej nevypadá. Asi tady musel umřít, ale fuj, co si teď budu dělat. Já ho vidím, ukáž se mi tak, yes. A jo, že no, yes, děkuji, jo. Vlastně, co jde? Ona nám dala reklamní letáky, my to rozneseme, ona nám dala prachy, že? Takže GG, Freemany. Budeme ještě zatím, že jsme to udělali. Jo. On mi dal za ty letáky 100. Aha, dobrý, tak jako v pohodě. Pak půjdeme ještě za tu Spurnou, ne, jmenuje se Spurna, že? Viděl jsem, jo, paní Spurna a tam si vyzvedeme výplat pak. Ne, prostě, jo. Žebrát? Yes, 42 korun? Hej, to není vůbec málo. Já, kámo, za mě ty kalhoty, prosperek mám to, z charisma. Potřebuji nějakou, já jsem půjdu podívat zpátky k tomu oblečení. Mám 700, tak bych chtěl koupit si bundu z charisma, aby mi dávali lidi víc peněz. Počkej, jak dlouho je natáčet, se podívám. Ne, jak si ho chci, tak. 24 minut. Jo, tak to ještě půjde. Já bych to už pomalinku ukončoval. Půjdeme se ještě podívat.
A tak nic, už jsem myslel, že mi dá prachy. Tak jsem byl ticho, díval jsem se. Já bych se podíval na to oblečení a už bych to ukončoval, až to nemáte hodinové. Žebrát, krást. Krást, žebrát. Ona vydala 32 korun a tu jsem udělal na poslední chvíli, let's go. Máme 8 stovek. Ne, nezalezej. To je 11, ne 12. Co tu máme? Plus 8, plus 8, plus 10, plus 8, plus 8, plus 8. Koupím si saku, jakože. Jo. Bekovka, ok. Takže, bum. Ještě jednu věc. Já se potřebuji dát co jí podívat. Ne, nechci. Protože v tomhle supermarketu ještě jedna věc, kterou si chci koupit. Ale hej, ale už se mnou nemluví tak málo lidí a nedávají mi tak málo peněz, což je dobrý. A tak nic, neokradl jsem ho. Žebrání 2, let's go. Já potřebuji dostat 300 a já si potřebuji koupit... kde to je? To je 9, to je 9... Jo, tady tohle. Lodičky za... Já na ně mám? OK. Máme? Takže... Máme... Kolik máme charisma? Máme 57 charisma. Tak já u tohle už bych to mohl ukončit. Já vás chci říct, takže dneska jsme udělali extrémně moc věcí. Za prvé, udělali jsme se extrémně charisma, viděli jsme extrémně moc peněz. Takže čau a uvidíme se u dalšího videa.